se Rockstar a pořad Bravo Sexy. A dneska tady mám moc milého hosta, krásnou slečnu. Ahoj. Ahoj, já jsem Alena. Ahoj, Aleno. Ahoj. Ale před chvíli jsi říkala umělecké jméno. Pardon, Angel. No to vůbec nevadí. Jenom aby jsme si ti dokázali spojit, co ty, Alenko, děláš? Tak já si myslím, že lidi, kteří se trochu pohybují v erotické branži, tak už na mě mohli narazit, protože pod jménem Angel jsem známá jako striptérka, to znamená pořád ještě v tomhle směru jsem trochu aktivní a fotím. Ale dělám toho víc, ale ohledně erotiky, tady ty věci, ještě donedávna jsem učila i takovej zajímavý tanec. Ano. Protože dlouho tancuju, už od 3 let a vlastně spíš než to předvíst ten tanec, aby nějak vypadal, jsem si začala všímat, jak na nás působí vnitřně. A zvlášť na ženy, protože já jsem učila pole dance a potom tak nějak z toho vyplynulo, že ta tyč se dá využívat jako erotický nástroj. To je zajímavý, to si nedokážu představit, nebo mě to nenapadlo. No, takže až tak. Takže ty jsi hrozně všestranná, teda hlavně co se teda asi pohybové stránky týče. Takže ty ještě stále pořád tancuješ striptýzy? Není toho tolik té práce, protože já taky mám jinou cenu, mám trošku vyšší cenu, protože si myslím, že každý člověk by měl mít nějakou cenu. No určitě a je na každém z nás, jakou tu cenu si stanovíme. Přesně, takže vím, že jako běžný striptérky třeba mají méně peněz a udělají těch striptýzů hodně za den, tak protože já tu cenu mám vyšší, tak opravdu to mám spíš okrajově třeba 2-3 za měsíc. Takže jo. Ty jedeš na kvalitu, ne na kvantitu. Přesně tak. Hele, a máš jakoby na výběr různý tematický vystoupení? No jasně, jasně, mám to hodně. Mám Jacksona, který je hodně oblíbený. Protože... Jo, no tak to se teda nedivím, to musí být pecka. Je, protože jsi vlastně chlap, že máš to v tom klobouku a je to prostě hodně taky mužský a potom vlastně na tu pomalejší písničku odhodím ten klobouk a začnu se slíkat a je to pěkný. Kovbojku mám, toreadorku mám a tím, že jsem tancovala závodně tu latinu, tak tam můžu uplatnit třeba to pasodoble v té toreadorce. A potom, co to ještě mám? Formuli 1, ale to moc nedělám, sadomaso. Je až tak. To je takový vděčný téma, jo, to sadomaso. Fakt? No. Tak to jo, věřím, že se na to lidi rádi podívají. Ale kde si je můžou objednat? Máš nějaké svoje stránky? No, udělej si reklamu. No svoje stránky nemám, mám normálně Facebook, jestli ho můžu říct. No, můžeš tady, můžeš ale říct na Čecháková můžete se podívat potom i třeba, nemám ani webové stránky na ten tanec, protože ten je teď jenom takový okrajový, protože se věnuju spíš výuce jazyků, ale když zase získám studio a můj syn trochu povyroste, tak zase se k tomu chci vrátit, k tomu tanci. A jak máš velkýho syna, jestli se můžu za 4 roky jsou. No tak to ti uteče jako voda, ten povyroste, co by doup a zase budeš moc z toho dělat určitě víc. A já teďka udělám zase reklamu nám. Takže vysíláme pořad Bravo Sexy, jako vždy ve čtvrtek, vysílá společnost Bravo Models Media SRO a hledáme, jsme modelingová agentura a hledáme proto nové talenty, slečny, dívky, dámy, které by chtěly začít buď to s erotikou, nebo i s takovým cudnějším modelingem. Máme toho opravdu hodně. Takže se holky podívejte na stránky www.bravo-models.com a tam jsou kontakty na nás a neváhejte nás kontaktovat, pomůžeme, poradíme, skonzultujeme. Ty jsi říkala, než jsme začali natáčet, že už s náma máš zkušenost s Bravo Models Media. Ale je to strašně dávno, když mi bylo asi 19 let, tak vlastně to bylo moje úplně první honorované focení a rovnou v jižní Francii. A bylo to rovnou tak, že večer mě vybrali tady na nějakém hotelu, kde byl casting a druhý den už jsem letěla prostě do Francie a bylo to naprosto fantastické, takže vám hrozně moc děkuju. Jo, a vidíte, spokojená modelka. Výborná spolupráce s fotografem, profesionální. Dovolená vlastně. Děkujeme, moc rádi slyšíme a já k tomu jenom doplním, že na trhu jsme dokonce už 25 let od roku 1993. A kromě modelingové agentury jsme taky video a fotoprodukce a věnujeme se také virtuální reality video.
to děláme a to umíme jako jedni z mála udělat. A neděláme jenom erotický videa, ale prostě jakoukoliv zakázku, mm-hmm. sportovní, reklamy. A děláme to včetně postprodukce, takže mm-hmm. kompletko úplně všechno. Můžu se zeptat jenom ta virtuální realita jako erotická, jak to vypadá? No právě, to mě taky strašně zajímalo. A je, měla jsem už teda možnost tady v mezičase někdy v minulých dílech si to vyzkoušet. To si nasadíš jakoby takový brýle. Mm-hmm. Mm-hmm. Oni tady i jsou. Jako na 3D, jasně. Oni tady jsou zaháčkovaný. No tak to nevím. No prostě jsou to takový brejle, který mm-hmm. vy tady asi nevidíte, ty je vidíš. Dobře. A vlastně si připadáš jakoby v tom ději. Fakt je to hrozně pěkný, no. Fakt. Mm? Škoda, že tam teda ještě nemůžeš zapojit, protože film už je hotovej, ale je to zajímavý. Jo, je to určitě zajímavý a my jsme jedni z mála, kdo tohle u nás jakoby umí. A ještě poslední věc, teda když už mluvím tady o Bravo Models Media, máme i svoji televizi www.bravomodels.tv a tam je erotika zdarma a zcela bez cenzury. Takže pokud bys chtěla mrknout, koukáš na erotiku. Koukám na erotiku, samozřejmě. Tak jako trochu mě k tomu motivoval, jako ke všemu skoro vždycky nějaký můj bývalý přítel, tak vždycky jsem začala poslouchat třeba hudbu, co poslouchal, nebo s ním chodit na fotbal, tak jsem s ním začala koukat na porno, protože on byl v tomhle směru takovej trošku sprostej víc a měl to rád a měl rád hraní různých rolí, takže jako... Němci v tady tom směru jsou docela. Jo, takže přítel byl Němec. Ten bývalej, vlastně já jsem žila v Německu 3,5 roku a teď jsem teda zpátky. A teď jsi zpátky tady a věnuješ se výuce jazyků, tancování a ještě jsi zmiňovala modeling, že děláš. A ještě fotím, ale fotím většinou s Němcema nebo s nějakýma fotografama, který si to můžou dovolit zaplatit, protože si uvědomuju i, že jako český fotografové, třeba hobby fotografové za svý vejplaty nemůžou si dovolit třeba dát 10 000 měsíčně modelkám, jo? Takže ty to většinou chtějí TFP, já jsem opravdu hodně vytížená, takže spíš se domluvím jednou za čas s nějakým fotografem, nebo když je někde tady nějaký photoshooting, kde jich je jako víc těch fotografů. Jo, jakoby workshop. Jako workshop. Workshop je jako dobrý, dobře placený, ale zase je to docela náročný. Jo, věnovat se vlastně každému. A když jeden odpočívá, tak zase ty další, takže ty si vlastně neodpočíneš. Ale jako workshopy jsou dobrý, doporučuju modelkám, protože tam nazbíráte kontakty a zase se od toho odvíjí třeba další focení. Hele, ty jsi tak hrozně všestranná a akční, můžu se tě zeptat, kolik je ti let? 34. 34 let, wow, tak to je teda skvělý. Tak to gratuluju, že máš ještě jakoby chuť a vůbec dispozice fotit. Ono se to teprve otvírá, jakoby i ty člověk, ono se to proměňuje, protože když člověk fotil v 19 letech, tak tam dával něco jiného na ten povrch, něco jiného z něj vyzařovalo, než třeba kolem těch 30 už je ta žena trochu vyzrálejší, už je taková možná i sebevědomější, ví, kdo je, tak ta zase něco jiného má v sobě, něco jiného, má zase jiný ten okruh těch odběratelů třeba. Mm-hmm. Si každá ženská v sobě něco má a věřím, že opravdu krásná, že každá ženská je opravdu krásná a prostě, že v dnešní době je jenom těžký mít se rád, mít rád to svoje tělo, když vlastně všude vidíme nějaký ten ideál té krásy, které všude No, prostě ale zavadí. Ty ho jakoby podle mě splňuješ, co se těla nebo váhy týče, ty seš droboučka, postavu máš bez chyby, zřejmě díky pohybu, tanci, sportu. Děláš ještě jakoby jiný sport, kromě těch tanečních? Tak jako dělám, už malinko posiluju, protože samozřejmě už to tělo není, ten kolega na to všechno už není tak, jak to už jako si člověk všimne, že třeba tady, ježiš, to se mi to tady kejve, no, jasně, prostě, no. Takže dělám ty vzpěry, dělám výpady nějaký, ale nejsem úplně posilovnový člověk, jako fitness člověk, který by chodil do posilovny, tu nemám ráda, spíš plavání, procházky v přírodě a běhání za synem. Jo, takže seš plně vytížená maminka, plně vytížená. No, nechci říct podnikatelka, nebo jestli se to dá nazvat podnikatelka. Jo, podnikám. Podnikáš? Je to jako, není to moc výdělečný, ta výuka jazyku, ale podnikám. Ale tak, a to tě baví ty jazyky? Moc. Jaký jazyky vyučuješ? Angličtinu a němčinu.
Aha, a to vlastně se cíleně učila, nebo si to nabyla z ty zkušenosti pobytem v zahraničí? To je taky zajímavý, že vlastně o angličtinu jsem se zajímala, z němčiny jsem propadla na Gimplu, to bylo zajímavý si zleky, jako a Einstein v němčině. Teď učíš a to je dobře. Teď učím. Teď by bylo zajímavý za tou profesorku v němčině a pokecat se s ní, protože by se možná mluvila líp než ona, protože tím, že jsem tam žila v tom Německu, tak opravdu je to něco úplně jiného, než učit se z knihy. A opravdu každému doporučuju vycestovat. Z začátku je to strašný, takže nějaký základ je dobrý mít, ale není nic lepšího, než ten kontakt s těma lidma, protože tam jsou ty emoce. A... Ano, určitě, no. A tam seš jakoby do toho vržená a není ti pomoci. musíš něco dělat a musíš se snažit. No, takže tu angličtinu já zase naučila vlastně jako, protože jsem byla vybraná do jazykovky na konci druhé třídy a ve třetí, od třetí třídy už jsme se ji učili. Dneska už se děti běžně učí od první třídy, jo, takže se to posouvá. A od pátý němčinu, protože vlastně nebyl výběr jiného jazyka, němčinu jsem upřímně ráda neměla, ale to jsem netušila, že můj život, jak se můj život vyvine a že mě tam vlastně život zavane. Jasně, ty nítky osudu už pracovaly tehdy že takhle. Takže ty vyučuješ jazyky a vyučuješ dospělí nebo děti, nebo kdo má zájem? Vyučuju opravdu jako už od nějakých 8 let děti. Když by třeba přišlo i mladší, naopak to dítě je výborný, protože ještě nemá třeba úplně tu nechuť k tomu studiu. jo. Protože ta škola na tom trochu umí někdy zapracovat, že člověk je spíš taky demotivovaný, protože musí. Ale na té hodině se mnou jsem ráda, že asi mi to jde, protože ty děti i ty dospělí tak jako pokřejou a je to pro ně zábava a baví mě, aby to pro ně byla zábava jim to takhle udělat. Hele, teď seš teda v Čechách, byla jsi v zahraničí, teď bydlíš tady. Hodláš tady zůstat, nebo nevíš, nebo plánuješ zase někam vycestovat na další dobu? No já bych se nejradši cestovala pořád, ale vzhledem k tomu, že mám toho syna, tak určitě je dobrý podle mě mít někde nějaký zázemí a už tam někde i se zakotvit. Mám tady ty svoje klienty a Čechy mám ráda. Jak zemi, tak lidi. A tak. Bydlíš v Praze, že? Bydlím v Praze. Správně. A jsi rodilá Pražečka? Nebo jsem rodilá z Bratislavy, člověče. Ty jsi Slovenka? No, tak jako ne úplně, protože já jsem tam jako, od naši byli Češi, ale táta tam byl poslán jako plukovník vlastně služebně, to znamená, že tam sloužil. Tak já jsem se tam narodila zrovna, no. Zrovna se tam narodila. Kdyby byl v Jihlavě, Segra se narodila třeba v Brodě, že tam zrovna táta slouží. To je zajímavý, no. Takovýhle náhody se dějou. Hmm. Já jsem se jednou zajímala o to, když se dítě narodí v letadle. Kde vlastně má místo? Kde má vlastně místo a já už si přesně nepamatuju, jakoby, jak to je, ale myslím si, že místo se tam v tomhle případě je výjimka a že se dá prostě ten stát, odkud jsou rodiče. To jo, to je pravda. Jako národnost, můj syn má českou i německou. Mm-hmm. Takže proto já mám vlastně českou, mám i příjmení, že jo, Čecháková. Ale určitě to Slovensko bylo fajn. A určitě narodit se tam a být tam bylo fajn. Slováky mám moc ráda a tehdy teda to přestěhování do Čech po rozpadu Československa nebylo úplně šťastné. Já si taky samozřejmě pamatuju rozpad Československa, protože jsem ještě o trošku starší než ty o 2 roky a jakoby jsem to nějak tak neprožívala, byť taky mám smíšenou rodinu československou, ale já jsem jako žila, já jsem žila tady v Čechách, takže v pohodě. Mm. A ty teda nějak v té době jste se stěhovali. Mm-hmm. A bylo ti líto, že jakoby musíš... Za prvý, že samozřejmě jako osmiletý se mě nikdo neptal, já jsem tam měla prostě úplně mistra tehdy v latině a standardu, s kterým jsem tancovala, do kterého jsem byla zamilovaná, měla jsem tam už to zázemí a naši mě prostě vytrhli z toho mýho prostředí sem, ale jde o to, že jako ty děti prostě mě jako nepřijímali no moc, protože prostě byly trošku naočkovaný těma rodiči. Jako já bych řekla, že v dnešní době děti už jsou kosmopolitní a otevřený všem rasám a národům, že už je to lepší. Ale vím, že tehdy to bylo, jakoby děti uměly být krutý, když byl někdo jiný. Jo. V Německu je třeba, jako se mi líbí, že jako opravdu jsou už, protože už jsou tam zvyklí na ty Turky, že tam mají od těch 70. let, tak už je to tam jiný úplně, jako je to tam multikulty a jako líbí. Líbí se mi tam v tady tom ohledu. Ale zase německá mentalita má něco, to se mi zase líbí víc. To mám zase radši Čechy, že
Češi jsou takový autentický, i když jsou třeba občas negativní moc na mě, ale tak aspoň jsou autentický, ale Němci mají v sobě takový něco, nevím prostě. No tak prostě každý má něco. Máš v krvi to Československo a to se nezapře, ale já bych ještě chtěla vědět ten tvůj modeling. Mm-hmm. Kde ty si scháníš zakázky? Jakoby na nějakých těch modelingových portálech nebo už fotíš jenom z nazbíraných kontaktů? Už fotím jenom z nazbíraných kontaktů. Ten nejlepší, už nikdo cizí, že? Jako chci se zaregistrovat třeba na fotopátračku, protože jsem se sem vlastně vrátila před rokem a ani mě to nenapadlo, protože jsem měla hodně práce. Jsem na modelkartai.de, což je ta německá. A tam jsou teda z celé Evropy lidi. Jo, jo, jo. A tam je dobrý, že jsou tam recenze na ty lidi. To znamená, že vy se můžete jako modelka podívat a přečíst si, jaký bylo to focení s tím daným fotografem. Když ten člověk tam nemá vůbec žádnou tu recenzi, tak je to zvláštní. No, je to i na fotopátračce takhle. Já tam jsem zaregistrovaná. Uděláme reklamu i fotopátračce. Doufám, že fotopátračka bude ráda a my jsme tady hodní, my tady děláme reklamu každý. No a na té fotopátračce jsou taky recenze a stane se, že tam někdo má nula recenzí. Tak samozřejmě zjišťuju, proč. Je tam novej. Jasně, může být novej. Jo, takže... No jasně, ale může být taky divnej, že jo? To už jako je otázka intuice a tak, ano, a je potřeba to nějak zvážit a vyselektovat. Ale můžu ti říct, že se mi nic špatného ještě nestalo, no. Měla jsi nějakou negativní zkušenost na focení? No tak úplně negativní ne, ale spíš jako, že focení úplně neprobíhalo tak, jak jsem si ho představovala, že to bylo hodně... prvoplánovaně silně erotický, jako zaměřený na to, že jsem tam vlastně pořád měla roztažený ty nohy. A prostě ten obličej s tím ani jako nekorespondoval, nesouhlasil, muselo to být vidět, ale tomu člověku to nevadilo. A přišla jsem si jenom tam jako nějaká figurína, kterou si tam nějak nastavuje. Zatímco když mě se líbí, když ty lidi dva, i ten fotograf, i ta modelka, když si dají tu svobodu, se nějak svobodně vyjádřit každý a domluví se na tom a oba dva s tím souhlasí. Určitě to je ideální stav věci a fotograf, když tě nastaví a skroutí do pózy, přesně ti někam položí ruku, druhou tak to je jako špatně. No hlavně, protože ty se pohybuješ, ty se přece sama umíš pohybovat a sam, potom ty, když tě někdo i furt zastavuje, tak to třeba někdy úplně zkazí takový ten flow, že jo? No jasně, no ale hele, zase každá práce má svý pro a proti a já si myslím, že ten model je ještě bomba oproti jiným pracím, který teda respektuju všechny práce a obdivuju prostě lidi, kteří je dělají. Ale že náročností je samozřejmě jako modeling, pokud se nefotí někde ve sněhu, tak je to taky samozřejmě dobré. Hele, a ty seš i třeba pro takovýhle věci, jakoby fotit v nepohodlí, v zimě, ve sněhu? No já bych sem jako na zimu úplně nevím, asi by sem aspoň musela mít boty, ale když by sem pořád jako lítala někam do tepla, do auta vyhřátýho, tak zase třeba, když jsme byli na sluníčku, my jsme byli v Rakousku fotit před lety na nějaký reklamu, na nějaký hotel nebo na nějaký ski centrum, ale areál lyžařský, a tam jsme normálně byli v plavkách, prostě, protože bylo teplo, nahoře svítilo sluníčko, že jo, tak se tam už opak opalovalo. A to byla teda reklama normální, klasická? To byla normální Kačberg, to byl na Kačberg. Ale to je jakoby bomba, že máš jakoby možnosti si zahrát i v normálních reklamách, protože v uvozovkách normálních všecko je normální, ale jakoby v klasických reklamách. Oni většinou jakoby docela nechtějí aktové modelky. Fakt. Je fakt, že tady to nevěděli, my jsme byli z Čech, oni byli prapušáci a je fakt, že tam byly dvě holky takhle, co byly erotického zaměření. Ostatní ne, no. A to bylo jenom jednorázový, jinak v reklamách nejsem. Jednou jsem byla skoro vybraná na jednu taneční. Jo, to nevyšlo to. No ono je to hrozně, jakoby casting, callback a takhle a přebírání. No podle mě se to nevyplatí, člověk stráví spoustu času na castingu a pak z toho samozřejmě nic není v 9 z 10 případů, že? Jo. Hele, ještě zabrousím do tvýho soukromí, teda přítele si měla Němce a teďka máš přítele? Teďka nemám. Já jsem někoho měla krátce, ale objevil se tam takový rozpor docela zásadní. I když to vypadalo, že to bude krásný, bylo to krásný, ale začátky bývají krásný. No to jo, no. Ale bohužel to nevyšlo. Ale taky člověk po té 30 už má svoje nároky, požadavky, má rád své pohodlí a takhle, že jo? Nerad se přizpůsobí. A taky já se ještě dostávám docela z toho vztahu minulýho, protože já jsem byla vždycky s někým,
pořád, měla jsem strašně moc přítelů, ale vždycky to mělo většinou krátký trvání, většinou teda, takže s tady tím posledním jsem byla dlouho, takže nějaký určitě potřebuju čas, aby se to srovnalo, ještě to jakoby doznívá, takže teď si užívám toho, že jsem sama. Užíváš si přídel svobody. Hele, a co zbytek tvojí rodiny? Rodiče, sourozenci ví třeba, co děláš, že se svlíkáš a vadím? No upřímně je mi to docela jedno, protože co si myslí, protože my nemáme dobrý vztahy, bohužel. Já jsem měla akorát s tatínkem a ten vlastně zemřel v mých 15 letech a máma se o mě vlastně vůbec nestarala. To byl ten důvod, proč jsem vlastně se dotykou začala. Takže. Ale nakonec jí děkuju. Všechno zlý pro něco ano, dobrý, teď na to myslím. Protože přesně ta moje cesta životní takováhle měla být. A vlastně na základě i třeba toho pobytu v těch strip klubech, já jsem objevila, že vlastně sice to byl ten určitý extrém v těch strip klubech, že se tam snaží ty holky co nejvíc svádět, ty chlapy a jenom svádět. Ale zjistila jsem, že je velká škoda, že někdo tady ten aspekt svýho já v sobě potlačuje úplně. Aha. A na základě toho vzniknul ten můj tanec, ten soul dance a ten sensual dance, který pomáhal ženským, který byli úplně takhle jako a který chtěli, aby prostě... Rozvinout to sebevědomí ano. A tu svoji krásu a objevit. To já tomu asi rozumím, ale ty jsi vlastně teda, jestli jsem to dobře pochopila, v těch strip klubech tancovala třeba dlouho, od 18 nebo tak? Dlouho, několik let. Ale to v dřívější době jako musely být docela dobrý peníze, se tam vydělala si dobře a investovala si? Nebo ne, úplně všechno jsem ztrácela, protože prostě... Jsem si užívala, jakoby tehdy jsem vůbec nemyslela na nic, až než prostě přišel jeden úraz a já jsem potom neměla co jíst, ale měla jsem plnou šatní skříň. Takže... Tak to člověk pak si jakoby uvědomí ano. A trošku se pozastaví a zamyslí. Takže dneska už investuješ taky rozumně, no, hospodaříš. Mám nějakou rezervu, ale prostě ne velkou a teď jsem skončila i s tím tancováním, takže přemýšlím, co dál. Jakoby tak... Ty pátky, soboty byly přece jenom to tancování dobrý, že jo? Vydělávat ještě něco. Ale chci být víc se svým synem, takže to je zase ono. Jo? Já tomu naprosto rozumím. A kdo ti ho hlídá, když nemůžeš? Když tancuju, tak mám výbornou kamarádku, který chci moc poděkovat, která se jmenuje Kristýnka. A je to úplně děkujeme Kristýnce. Která vlastně nic za to hlídání nechce a hlídá mi ho skoro pořád, kdykoliv jako potřebuji. No tak to je za úplně, úplně úžasný. Máš hodně přátel, kamarádek? Takhle oni jsou známí a jsou přátelé. Jsou přátelé a někdy to nečekáš a někdy od někoho vlastně téměř neznámýho přijde pomoc. Jo, taky no, to znám a to je pak hrozně milý, ale zase naopak je nemilý, že od někoho tu pomoc čekáš téměř 100% a on tě prostě jakoby zazdí, že? Určitě se to stává, no bohužel. No my ale přejdeme dál. Sledujete pořád Bravo Sexy, vysílá společnost Bravo Model z Media SRO. Já tady mám krásnou modelku Angel. Ahoj. A vy se můžete, protože my vysíláme živě na Facebooku, já jsem to dneska ještě nezmínila, ale vy, kteří nás sledujete, tak to samozřejmě víte. Vysíláme na stránkách facebookových Bravo Models Media SRO. A vy se já se tam vidím. Jo, jo, tady to máme, tady se vidíme. A můžete se ptát, Angel, na cokoliv chcete. A píše nám Michal Dobiáš, ten tu byl, pokud si pamatujete diváci, Michal Dobiáš vyrábí ručně erotický pomůcky z kovu na přání zákazníků. No prostě bylo to hrozně zajímavý. A vy, kdo jste neviděli díl s Michalem Dobiášem, tak se určitě podívejte, někde v archivu to najdete, nebo na YouTube určitě. A my zdravíme Michala. Ahoj, ahoj Michale. Ahoj. Máme se krásně, doufám, že i ty. A Michal nám píše krásný čtvrtek všem, už se těším na další návštěvu u vás. Takže Michalovi se u nás líbilo, to by se doufám u nás taky líbí. Moc, vy jste moc milí. Jo, děkujeme, děkujeme. No... Tak zatím mám nikdo další nepíše, tak uvidíme. Všichni pracujou možná. No, tak ale to by bylo škoda. Zase takový krásný mrazivý den pracovat. Ty teda bydlíš teďka v tuhle chvíli sama se svým synem. A to chce hodně odvahy asi jakoby bejt ještě s poměrně malým dítětem sama.
a taky to stojí nějaký peníze. Hmm. Ty jsi řekla, že máš finanční rezervu, nebo že Jo, malou, jakoby prostě mám něco na účet, kdyby se něco stalo určitě, ale ráda by jsem tam měla víc. Ale taky jsem člověk, co úplně nešetří, protože moje máma šetřila prostě úplně extrémně na všem. Ale úplně jakože na jídle, že i to jídlo nebylo kvalitní. A ještě mi řekni, že stejně nic neměla. No ve finále jsem stejně moc nejedla, jednak večeřila jsem cornflaky. Ale prostě zase prostě ten výsledek toho je, že já prostě nešetřím na dobrý jídle, že já i třeba investuju do bio věcí, protože to chutná líp, je mi potom líp. A ty zdravé věci stojí hodně peněz. Je to pravda, no, ale někdy je docela oříšek se k těm kvalitním věcem vůbec dostat. Známe to všichni, že? No byla nebo podobné věci, jako určitě se vyplatí si podle mě nějak zjistit, kdo je dobrý dodavatel. Hele, a jídelníček, ty dodržuješ nějaký pravidla zdraví, výživy, jíš, co ti chutná? Jím a zvláštní je, že až teď, vlastně co mám to dítě, tak já jsem vlastně úplně nejhubenější, jaká jsem kdy byla. No, je to zvláštní. Jako. Jo, bývá to tak, protože prostě jakoby aniž si to uvědomuješ, podle mě, tak podvědomě jsi jakoby pořád v takovým pohybu, pokulusu, jo, takže to je ale fajn. No, já třeba jsem snědla takovouhle nohu štrůdlu, jo, předevčírem, prostě najednou, ale jako nemám výčitky, je mi dobře a jako dobrý. A vaříš nebo spíš jenom tak rychle někdy něco zblajzneš? No, jak kdy. Zase s tím dítětem není moc času, vařím jako po večerech až po nocích, protože přes den pracuju, pak ho vyzvednu ze školky, jsem s ním, on jde spát teda až v 9, takže vlastně jako v 10, v 11 vařím. Chodí spát v 9? No, on chodí spát v 9. To je taková sovička. No, no. A ještě tak do 9:30 si tam brouká, takže. A zase vydrží asi ráno. Jo, a to je příjemný, když děti dlouho ráno spí. A ty máš děti? No, já mám prosím tě dceru, ale už 12 let, a teď jí bude 13, no. Ale tak jako samozřejmě to mám živý paměti. Moje dcera taky byla hodná, taky dlouho ráno spinkala, takže ty si ráda přispíš nebo si ranní ptáče? Já si ráda přispím. Že? Nebo i do noci, jakoby, protože já mám ráda noc, že je klid. Hmm. Jo, za prvý teda, že teprve mám čas na sebe konečně a to je pro mě důležitý a potřebuji prostě i provádět nějakou určitou psychohygienu každý večer, protože pracuji hodně s lidma a tak, takže potom nějaká taková určitá očista je potřeba, a aby zase člověk mohl dál dávat druhým lidem. Hele, ale zůstávám dlouho jako do noci vzhůru a ještě třeba pracuji nebo něco dělám. Hele, tvůj chlapeček je malej, ale on povyroste a určitě si myslím, že tam je velká šance, že najde třeba tvoje fotky, anebo ty mu to jakoby řekneš sama. Já si myslím, že teď je to pro něj věc naprosto třeba přirozená, když se spolu koupeme jako nahotu, on bere úplně normálně. No. Já si pamatuju, že jako jak jsem já brala, že jsem naturista už od dětství, že třeba slíknu někde na diskotéce a potom klidně jdu nahá. Po té diskotéce je prostě já jakoby domů nahá. Ne, to ne, to zase ne, ale jakoby jdu, že jo, a nezakrývám se, protože to prostě beru jako, že to je přirozená věc. Akorát teda samozřejmě potom reakce mužské části populace, že si zase myslej právě, že oni nechápou ten tvůj přístup k sexualitě a k nahotě a berou ho tak, že ty se jako vystavuješ, že ty teda, že to je ponuka pro ně, jo, aby tě třeba ty, nějak ošahávali nebo něco. Protože na to nejsou zvyklí, na tu nahotu moc. A je to dobře, protože zase na to můžeme vydělávat, že jo? No, jako to je jedna strana, ale já jsem to myslela s tím tvým synem, tak jestli mu řekneš, nebo už i říkáš, co děláš, co si děláš. Že jdu tancovat, ví, on tam se mnou nejde a to, že se slíkám, by pro něj asi teďko nebyla to jako teď pro 4-letý dítě žádná informace, ale kdyby nějaký děti povyroste, tak to uvidí, jako že by se mu řekla, hele, tady ti ukážu, co dělám, já už to hlavně skoro nedělám, jako fotky nějaký on moje vidí na počítači třeba někdy a to se dívá rád. No tak jako pro něj to není nic prostýho, že jako to vlastně se naučí až ty děti od nás, jako to, ten stud, že dítě se nestydí. Tak to je zajímavý, takže ty seš absolutní naturista. Já jsem jako naturista. A jako kdyby na to přišlo a bylo to jakoby v mezích
v rámci Bontonu, tak by si klidně po ulici šla. No, teď já jsem tohle fotila, já jsem byla jako nejžádanější modelka před lety na Nude in Public. No, tak to zvaný. Mě zajímá, to se dovídáme konečně taky zase něco zajímavého. S Němcema, takže zajímavý, že Němci, který právě, jak je tam na jednu stranu to ordentlich Německo, kde všechno musí být prostě nepinktlich, že jo, a tak dále, tak potom jsou tam takovýhle perverzity u nich, anebo je to zvláštní, že vlastně jim jde o tu reakci těch lidí, ani ne tak o tu modelku, že tam nahá, protože tu můžete fotit v hotelu nahou, ale tam jde právě o to pobouření. A já jsem rebel a ráda dělám věci, které provokujou a právě bořím všechny takový ty tabu. A takže ty jsi fotila prostě ten public, tu veřejnou nahotu, aby tedy bylo jasno i našim divákům všem, kteří to neznají. Hele, ale to je docela adrenalin. Je, byla jsem na motorce nahá, byla jsem rybářka nahá, na bruslích, na kole. A ještě pořád děláš tohle z toho, nebo? Už nějak se mi neozval ten. No, ale to je jakoby to, já si myslím, že kdyby se vědělo, tak budeš hodně žádaná pořád, protože to je hodně žádaný i u nás. A bývá to, nemyslím teďka třeba naši agenturu konkrétně, myslím jako u nás Českou republiku. A vlastně je to žádaný a je to dobře placený samozřejmě, protože to je něco nadstandardního. Takže já si myslím, že máš velký šance ještě v tom pokračovat. Uvidíme, jak bych se jako novou cítila teď, ale jako ono se docela malinko něco ve mně posunulo s tím porodem toho syna, že jsem se malinko stala v některých věcech střídnější, ale v některých si to zase víc užívám. Jo, takže. Jasný, já tomu rozumím. Ale na začátku našeho rozhovoru si zmínila, že jsi s náma spolupracovala vlastně kdysi dávno. Co třeba to obnovit, navázat na tu spolupráci? No určitě. Protože takový krásný slečny jsou u nás vítány, nemusí jim být 20 let. Děkuju. Jo, takže potom můžeš si vyplnit dotazníček a spolupracovat. Dobře. A to už ne potom se mnou. Děkuju, bravo models. Děkujeme taky. A vy máte takhle každý čtvrtek s někým rozhovor? No hele, my to míváme každý čtvrtek, ale minulý čtvrtek ne jeden rozhovor, je jich vždycky víc, jak se nám chce, jak se to sejde. Ale minulý čtvrtek třeba nebylo nic, protože jsme byli nemocní, já teda ne, ale zbytek osazenstva tady v Bravo Models Media lehnul a ještě pořád se zotavuje. No je to teď hodně vzduchu. Tak ať je vám brzo líp. No děkujeme. A ty jsi zdravá, byla zdravá. Já musím, já prostě nějak jako musím, tak jsem. Ale znáš to určitě jako máma, že jedeš a potom, když máš třeba den volna, tak onemocníš třeba, protože to všechno se najednou na tebe sesypá. No právě, ono je to v tobě zakonzervovaný ano, a prostě pak čeká je to tělo v šoku, jak ty vypneš a všechno to propukne, stane se a nenaděláš nic. Že takže jo? Je třeba poslouchat svý tělo. A vy diváci sledujete pořad Bravo Models Media. Jsem ráda, že dnešní můj první host je taková milá, krásná, příjemná slečna, dáma Angel. Ještě jednou si zopakuji reklamu, protože Angel dělá striptýzy a taky fotí za dobrý penízky a zopakuj si, kde tě můžou diváci kontaktovat. Můžete mě kontaktovat na Facebooku, jsem tam jako Alena Čecháková, jinak žádný fan sites nemám, stránky, kde nemáš, viď? No, to jakoby a Instagram taky ne. Ale já na to nemám ani čas. Ale já to vůbec smysl Instagramu. Já jsem si jako založila, protože se tam píšou ty hashtagy a že se jako spojíš s lidma tvýho zájmu, ale můj hlavní zájem je moje práce a můj syn a potom někdy večer, když i třeba lidi mi píšou, tak já na to třeba kolikrát ani nemám náladu a chci mít ty 2 hodiny pro sebe, takže. Jasný, no, těžko říct, už jsme jiná generace jako a taky mám Instagram, nepoužívám ho a nevím, jak bych stíhala ještě k tomu všemu, k tým fotopátračkám a Facebookům a nevím ještě, jak bych stíhala Instagram. Ale já si myslím, že i bez nějakých těch lenských portálů vždycky ta dobrá zakázka se k tobě dostane a ty správný lidi si tě všimnou. Jo, lidi mě kontaktují sami určitě jako často. Tak klidně můžou dál. Jo, kontaktujte Angel, je strašně fajn. Určitě spolehlivá, na domluvený focení chodí, určitě neruší.
Jedině, když padnu já nebo si, tak... Jasně, tak to se může stát vždycky, ale právě spousta fotografů si stěžuje, že modelky jakoby ruší zakázky. A tanečnice to samý, jakože oni ty mladí jsou žádaný samozřejmě, ale tak často si jsou nespolehliví. Neváží nebo prostě mají jiný program, tak to zruší a tím si jakoby podkopávají větev, ale ještě o tom neví. A vy diváci, ptejte se, protože máte ještě poslední chvilky, zeptat se tady skvělý modelky, stripterky, pole dance tanečnice, lektorky angličtiny a němčiny, tak prostě ještě se můžete na něco zeptat. Zatím nám napsal Michal Dobiášek, kterýho jsme tady měli. No a plánuješ třeba do budoucna, nebo jsi otevřená tomu, že by si ještě rozšířila rodinu, případně pokud by si našla nějakého partnera, který by za to stál? To je zajímavá otázka a myslím si, že si to dokážu představit, ale samozřejmě nechci předbíhat, ale ještě mám určitě čas, co se těla a přírody týče a určitě to přání tam je, no. No tak to já ti strašně držím palce, teď už zbývá jenom ten vysněný princ na tom koni z pohádky, aby přijel a může přijít, stačilo by, kdyby přišel. Dobře, tak jo. Já mám kamarády a ty mi hodně pomáhají a i mužskýho rodu, chlapy. To je výborný. Hele, já ti strašně moc přeju. Štěstí, zdraví, ať ti všecko vychází, děkuju. Má a tak, jak si přeješ ty sama. Asi strašně hodná, že jsi přišla. Děkuju. Díky, ráda jsem přišla. A mějte se, ahoj. Ahoj.